Čau lidi, tady je Mephisto a zdravím u další epizody z naší herní ságy ze hry World of Tanks. Takže máme tu další přerůstek do rovniny. Jedná se o osmý týr těžké ruské, nebo spíš sovětské linie KV-4. Mám zatím tam jenom ty klasiky, nemám tam téměř nic upgradovaného, nějakou bitvu jsem odehrál. Takže mám tu to klasické osmičkový dílo, co jsme měli u předchůdce KV-3. Desítkový rádio, tady věž. Teď šetřím na ten poslední pás, ať si můžeme už dokoupit tu lepší věž a započít i s lepším dělem. I když jsem koukal, že to dělo je teda sice devítkové, ale zase na druhou stranu nemá zdaleka takový poškození. A jako ne, úplně všechny vlastnosti jsou teda lepší, takže uvidíme. Každopádně to devítkový dílo, takže určitě se tam stejně dáme. Takže my si dáme hned dneska první bitvu tady s KV-3 a uvidíme, jak nám to dopadne. Takže jsme na mapě Vichřice. Jsme v téměř stopu. Před námi už jenom ISO. Na jejich straně jsou teda také semičky. Ale myslím, že to je velmi hratelný matchmaking tohleto. KV-85. Těch těžkých tanků je tu trošku víc, ale Artina je tu jedna na naší straně, koukám. Dvě na naší straně, u nich jedna. Taky dvě. Takže teď mě někdo pozval do chaty, je to sice fajn, ale nemám zájem. Takže děkuju. Takže my pojedem. My to asi vezmeme tady klasicky, nepojedu do města. Já to vezmu klasicky tady. Po té levé straně. Tady přes tu řeku a doufám, že tam něco obstřelíme. Že ta KV-3 nemá vůbec špatnou penetraci. Ale horší je ta doba nabíjení, to asi víme všichni. Ty ruské tanky nemají zrovna nejrychlejší dělky nabíjení. Ale s tím se poradíme, že si vezmu, že už máme zkušenosti z E-stovky, že to nabíjení je taky opravdu dlouhé, ale už je to přece jenom desítka. Tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně chtěl by to nějaký spotting tady. Skvělá, výborně, už je tady Taipík T-34. Tak ten by si vítík dostal a zasloužil zcela. Bez zábran a bez omezení, tak já si počkám tady, já se tady vyjedu. Si takhle trošku, chlapci, tak jedete nebo ne? Tak, teď mě ale naspotil a já jedu teda. Takže to není úplně dobrá varianta pro mě. Tak, tam mě... Au! No, tam bude jenom takhle kroužit, to se mi úplně nehodí. No, kámo, tohle je pěkně trapný pro oba z nás. Tak, ale my jedeme dál, já nebudu skempit, to nemá tady absolutně význam. Kámo, sice jsem těžký tank, ale s E25 jako mě neprorazíš, to nemá moc šancí. Každopádně tohle se nepovedlo. Nějaký ten hitík jsme mu dali a to se počítá, každopádně není to první ani poslední prohra, ani výhra nebo něco takového. My si dáme tady dalšího zástupce této KVčkové linie a to bude KV-4. Tam teda taky nemám klasicky téměř nic, takže to bude hodně zajímavý. Tak, tady už samozřejmě v topu nejsme, to už bych ani nemohl očekávat. Máme tu devítky, u nich jsou to například T-54, náš další následovník, to je ST-1 a IS-8. Potom je to u nich třeba BZ-to, T-54E-1, T-95, s kterým mám teda hodně velký strach,
té 95-ky. Taký trošku velký, velmi nebezpečný to monstrum. A rozhodně to není nic dobrýho. To asi s tímhle s tím dílem jen tak neprostřelím. I když na druhou stranu já stejně s tímhle tankem, než se tam dobelhám, tak už možná bude dlouhá Vánoce do té doby. Takže rozhodně nechce dopředu. Stejně to není úplně nejrychlejší tank z těch všech. Vidíte, jak jsou všichni rychlejší než já. Každopádně tam to mě mrzí teda, že z té 25 jsem si nevšiml a nikdo mi tam absolutně nejel pomoc, co jsem teda nepobral. Nechci to na nikoho svájet, ale bohužel je to tak, ta hra je o spolupráci. O ničem jiném to doslova není. Tak, tady je tajpík. Doufám, že se smáhnou co nejdřív, protože... Protože by se to hodilo. T4 prémiová tady vyzývá o pomoc, ale absolutně jsem ještě nikoho neviděl, nevím, koho vyzývá. Jo, tak tamhle je 59 kapaton. Ajajaj. Tak máme... Máme... Jsme bez objektu. A to vůbec není dobrá zpráva pro nás. Já bych vám tam i docela jako píchnul, ale bohužel tenhle tank nejezdí 180. Ale nedá se hodně nic dělat. Tamhle kempíš, to je nejhorší věc, co člověk může udělat, kempy tady. Při té 54 prostě s té 34 nemáte šanci ani daleka. Výborně, tak další bitvu asi prohrajem, co tak vidím. Tak, teď jsme mu dali trošku hitík, ale myslím, že to nebude žádný velký zázrak. Tak, tady nás určitě objedou za chvilku. Ale tady to VZ to mě docela jako irituje. Dobrý, máme sice po VZ tu, ale... A jsme si dali určitě dobrý hit, ale bohužel to asi bude trošku málo. Ale my zhronáváme, vypadá to velmi pozitivně, ale já mám strach tady z toho jednoho nepřátelského tanku, aby nás neobjel. To je prostě chyby tejctvo těch hráčů. Tak, je tam. Za 456 je strojce, proč ne? Každopádně já se tady potřebuji stáhnout, tady jako... Tady nevím, co tady vyvádíš. Tady je to blbý VZ-to, z druhé strany je VZ-to, no. Oni jsou to papírový tanky, což o to, ale já tady už prostě s tímhle s tím víc nevymyslím. Ale já si počkám na tady z toho. Jajajajajajajaj. Chyba, moc velká chyba tohle to byla. Respektive tohle to z nich potřebuji. Tady do toho dělá nebudu střelet, to nemá absolutně význam. To neprostřelím ani zamák, ani neby se rozkrájel. Tak, ale tamhle je ta VZ1/4. Ta by mohla být na lepší pozici, než jsem já. No, to prostě neprostřelím tohle. Ale jako držím se, ne, že jako ne, ale myslím, že tohle nemám šanci samozřejmě. Tady prostě hold nikdo jako nepomůže a...
Bylo to všecko v mých možnostech, víc jsem asi s tím opravdu nemohl udělat. Ale snaha se cení. A my se podíváme na poslední bitvu. Tentokrát. Tady máme samozřejmě porážku, to jsem ani nic jiného nemohl čekat. Tady jsem dostal nářezy jak hrom. Nějakou tu damage jsem dal, ale nebyl to žádný velký hit. A my se tady podíváme na poslední bitvu. Tentokrát s KV1. A úplně dvojku vynecháme, co jsem prodal. To je ten, který mi vůbec neset. A pak se podíváme na podrobné zprávy. Takže, tady jsme na pátém týru, proti nám a s náma šestky. U nich je to třeba Arlo, KVčko, KV85, pak dva středáci, Šermenský, Dicker, Premiák, SUčko. U nás je to Helke, Dicker dvakrát, Cromwell, VKčko, KV85 a Arlo. Takže mnohem hratelnější matchmaking pro nás. Když u tamté bitvy já jsem musím říct, že jsem se jako opravdu snažil, víc už to opravdu nešlo. Ale tady já pojedu asi... Tady to vezmu doleva, tou levou stranou. Ta KV jednička má velmi dobrou věž. No obecně si všechny ty ruské zemky mají pevnou věž. Tady opravdu bude největší asi problém. No, ty první VKčko ani ne, to z toho ten tank jsem měl a nemám s tím nějaký větší problém. KVčko, Arlo a možná a ten Cromwell. Hlavně ten Cromwell, který je hrozně rychlej tank. To by mohlo dělat docela velkou neplechu. Tak vedle nás předchůdce, nebo současný, za méně pevnější hrozba, KV1 SO. Oni mají dvě KV1, to není úplně good. Určitě očekám nějaký výsledek od KV SA, protože ten nás bude muset hold podpořit. Že do té uličky nás zatím úplně jako moc nejede teda, no, ale to se nedá nic dělat. No, doufám, že teda jsme nějakou bitvu uhráli, nějaký ten výsledek s KV4. Opravdu tam jako jsem trošku očekal nějakou větší podporu. No je sice pěkný, že všichni tam najeli, ale všichni tam pocípali. Tak, Covenanter, no tak Covenanter ten problém nebude dělat. To jako, to je úplně obyčejný lehký tank. Myslím, nebo lehký středák. To by nemělo být nějaký větší problém. Tak, tady mu ji naložíme. Tak, hoši, tady nemáte moc šancí proti mně. Tak, teď jsme výborně krytý. Arlo to má za sebou, výborně, chlapci. Ale já se vyjedu už. Já už se jí nebudu očekávat nic. Tady už by vlevo nikdo neměl bejt. Tady už se vědu. Tady jsou M4 a Lux, tak ten by mi neměl dělat nějaký větší problém. Tak, Arlo, nebo Lux, to bude mít temně za sebou. A hoši jako tady vůbec nic nehrajou teda. Sakra. Tak, tady jsme hodně skapali zbytečně, ale myslím, že jsme si dali damage dobrou. A nevím jako na co nám tady čeká. Tady jako, promiňte, ale budu trošku... Takže to je teda hráč, opravdu. Kam střílíš? Nevím, proč nestřílíš do turety. No.
jakože. Ale to se hodně nedá nic dělat, takový jsou i ostatní hráči, chápu to, na druhou stranu úplně ne, ale oni si mají těžký tank. Takže, KV4 jsme samozřejmě prohráli, to se ani nic jiného nečeká, ale podíváme se na svůj asi damage, myslím, že možná nebude na tom úplně zase tak hrozně. 820, to se cení. Opravdu, není to zase tak málo, když se vezmu tady, že třeba T34 má úplně nulu, to jako, to je trošku ostuda. Má třeba lepší než T28, takže já jsem celkem spokojený. Určitě asi jako, když se podíváme do podrobné zprávy, tak 6 výstřelů, z toho 5 zase, u toho 2 průstřely. Poškození zastavené pancí ze 780, ztratili jsme prachy, ale to není zase tak důležitý. Máme tady i ostrostřel, co to se pro mě v tuhle dobu cení. A já se chci ještě podívat na výsledky, to je předešle s tou KV3. A ještě chci podívat na výsledky té KV1. A teď budu opravdu rád, když mi napovíte, jestli mám teď šetřit na ST1, na který budeme potřebovat plus nějakých 200 tisíc, přes 200 tisíc v kompletu, aby jsme ji měli v KV4, takže na ST1, nebo tu mám další variantu šetřit na Pershinga, což je osmá střední klasa americké linie. Tady potřebujeme nějakých 50 tisíc, ještě to bych možná mohl vyzkoumat i všeobecně sám. Potom popřípadně koupíte 32, takže určitě budu rád, když mi napovíte a napíšete, co byste si těch tří tanků teď chtěli. Že vlastně na 10 úplně spěchat nemusíme, už jednu máme, a proč zase tam úplně jako nějak běhat k tomu. Každopádně už nám přišla KV1, byla tam porážka, co jsem spatřil, což je škoda, ale bohužel nedá se svítit. Zase to bylo maximum, co jsme asi v tuhle chvíli mohli udělat, možná jsme se tam blbě vyjeli. Tady jsme zničili, poškodili ten motor, pás, všecko. To je M4C. Tady luxe jsme zničili, to by jako nemělo být nějaký větší problém. Dali jsme si 973 damage, což se cení. Podíváme se třeba na naši, no, tady to je teda jako hrozný výsledek, 83 damage. Každopádně hold nedá se svítit, tady jsme vydělali, takže jsme ty peníze vydělali zpátky. Takže já vám pro dnešek děkuji za pozornost, pokud se vám toto video líbilo, budu rád za jakoukoliv podporu v jakékoliv formě a jakékoliv podobě. A my se uvidíme u této nebo jiné hry příště. Tak jo lidi, mějte se, čau čau.